Arts Management na Vysoké škole ekonomické patří k nejmladším oborům. Tento rok ve svých řadách přivítal nové studenty navazujícího studia. Přesto je jeho úspěch obrovský. A my se vydáme zeptat, proč tomu tak je. Jaké jsou důvody takového úspěchu? Kulturní a neziskový sektor v celé své širokosti prošel za 20 posametových let obrovským vývojem a mimo jiné poukázal na skutečnost, že předrevoluční undergroundové a amatérské nadšení v současném kulturním sektoru neobstojí a že je třeba vzdělávat takové odborníky, kteří se suverénně pohybují jak na poli kultury, tak na poli ekonomie. A když ekonomie, tak která jiná univerzita než Vysoká škola ekonomická? Právě zde na Podnikohospodářské fakultě katedra Arts Managementu zapustila své kořeny. Psal se rok 2007. Nebylo v podstatě žádné možnosti, jak vzdělávat ekonomicky majitele, správce, manažery památkových objektů. Tím to začalo. A jakmile tento problém se v zásadě zrodil, tak bylo zřejmé, že je úplně identický v oblasti takzvané živé kultury, to znamená divadla, galerie, obrovské množství soukromých galerií, které fungují a jejichž prostě majitele, manažeři potřebují ekonomické vzdělání. To znamená umělec, což je víceméně třetí důvod, který vystuduje uměleckou školu, dá se na odbornou profesní dráhu, třeba v tanci nebo v muzice, tak najednou zjišťuje, že v tržním prostředí se nedovede chovat, že neumí účetnictví, že mu finance nic neříkají, podniková ekonomika, že je pro něj španělskou vesnicí. Takže najednou jsme zjistili, že to je obrovský prostor tady na trhu. Zájem o studium přečil veškerá očekávání. Během prvních let se přiblížil k číslu 1000 přihlášek. Realisticky jsem chtěl skloubit toto umění, dejme tomu s nějakým právě pragmatickým pohledem jakoby na životní situace, tudíž se vzdělávat i v ekonomické branži. A tak mi přišla právě tato kompletace poměrně optimální. Nenašel jsem žádný podobný obor, který by se mu věnoval managementu umění a kultury prostě v širším slova smyslu, nezaměřeným na jeden žánr. Arts Management sehrává důležitou roli prostředníka mezi světem umění a světem financí. Prolínání dvou světů se však neodehrává pouze v akademické rovině. Člověk přijde a prostě vidí, okamžitě pozná ten arts, jo, protože ty lidi jsou jako tak specifický oproti tady jakoby těm inženýrům, jakože to je pro mě prostě paráda jako být mezi svýma lidma. To byla škola takových těch jakoby kravaťáků, chodili tady ty týpci, jako ty uškrobený, jako necharismatický totálně. A teďka jsem začal chodit právě že lidi jako jak z různých uměleckých škol, nebo prostě mají nějaký hobby, dělají něco v kultuře a jako podle mě to tady obohacuje. Studenti Arts Managementu pravidelně pořádají sympózium, na které zvou jak profesionály z kulturního sektoru, tak samotné studenty. Měl za úkol jednak spojit vlastně aktivní studenty z toho oboru, ale zároveň udělat takovou přehlídku vlastně našich prací, který stojí za to prezentovat i ven, nechat to prostě nahlídnout studentům z jiných oborů. No a vlastně takovým účelem bylo právě vytáhnout ty lidi s tím vyšším zájmem a začít prostě spolu organizovat nějaké akce a zároveň si zkoušet vlastně ten arts management v praxi. Studenti se angažují i na výzkumném poli. Tým v čele se zakladatelem Jiřím Patočkou zpracoval i několik projektů pro Ministerstvo kultury. V současné době navíc probíhá unikátní komplexní mapování kulturních průmyslů na území České republiky. Problematika kultury a ekonomiky, to není vůbec propracované a myslím si, že tohle je jeden z motivů, proč ten obor dostal zelenou a především zelenou na právě Univerzitě ekonomické v Praze.